bravo, bravo. Super. Super. Jsi to zkrátil, já myslím, že půjdeš ke kostelu. Nám zima nebude. Já už mám dlouho, jako to mě docela, ale když se hodně to bolí. No jednička dělá se svému číslu. Odháníte lidi od té kamery, jo? Jo, jo, jo. Odháníte lidi, to je. Je tady kamera, pozor, jo, ať tam nejste záběr. Co potřebujete? Jestli jste doběhl už. Ano. Ano. Když jste další. První. Hmm. Ano. Bravo. Čekám na manžel. Vždycky děkuji. Tak prosím, ona tam je kamera. Jestli se mi v kameře, tak se tam produkuju. Dvě skupiny, no. To jsou ty mladý. Hop. Tak makej. Jedem. Jo. Super. A je to. Za náma. Pěkný. Auto s bundama je vlevo, jo? Je to otevřený. Až do kamery doběhnou. Paráda, gratuluju. Thank you.
když nevím. To mám mladě, takže nebudu nic mám. Paráda. Hezky bylo. Jdeme, jdeme. Ne, jo. Líba! Kamera! Honzo, pojď sem stranou, tady kamera, pojďte! Pojď sem, pojďte, je zachycená šírovka. Dobrý. Se můžu dát, jo? Numero? To nevím. Tam dolů. Já dolů nejdu. Ne, nechci tak na dolů. Pozor, pojďte dál, tady je kamera. Já si myslím, že oni tady mají požadat. No nezbírají to tady, no. Do kamery.
Syndrom, já jsem stál taky. Syndrom vypatlaného doběhu. No, ty jsi předběhnem, že? Počkej, kdo mě to předběh tady? Hele, ale dobrý, noha drží, já nemůžu dělat rychlej krok. Já se nemůžu odrazit tady. Ale teď už je to dobrý. Teď můžu začít rovnit. Tady, v silnici, kdyby to bylo 50 metrů delší, tak už vydáme, musíte zazvonit do kapičky. Ano, jasný. Všechny závody jsou kolem zbytová. Ale není to možná.
Čísla dole. Prej dolů čísla. My jedeme na rotli. Fakt, nechci tady všichni odevzdávat. Ale musíš ještě skočit ten stýpl. Dole se sejdeme. Tome, je tam, jak je s nimi, řekl. Potešil jsem se, no. Já taky, no. Na závody už, no. Já mám homeworking a teď mě zastupuje kolega, tak musí rychle mazat domů. Já jí dám sem, tak to jsem bych nechal. Tak jsem měl? Já nevím. Vlastně, a v době dal bych se zjistit? Jo. Za Tomášem. Jo. No, já jsem to taky držel.